Děsivé havárie, inscenované pro výzkum bezpečnosti. Vědci se nezastaví téměř před ničím, aby se dozvěděli, co se odehrává při silném nárazu. Jsou přítomní na závodních okruzích, kde se odehrává hrůzostrašné divadlo v nejvyšších rychlostech. Při nárazových zkouškách chtějí eliminovat nebezpečí, která na nás běžně číhají, a zachraňují tak životy lidí. Vyšetřovatelům specializujícím se na havárie zase pomáhají při řešení i těch nejsložitějších případů. Pokud někdy usednete do vozu a budete se chtít projet, tenhle výzkum by vám mohl zachránit život. Film Export Home Video uvádí americký dokumentární seriál Na hranici lidských možností. Část 2. Nárazové zkoušky pasivní bezpečnosti. Každých 9 vteřin dojde ve Spojených státech k vážnému zranění v důsledku nehody motorového vozidla. Každých 13 minut tu zahyne na silnici člověk. K haváriím dochází tak často a tak rychle, že se zdá, jako by se všechny odehrály bez zlomku vteřin. Další, na co si vzpomínám, je to, že jsem najednou zahlédl přímo před sebou to auto. Pak jsem upadl do bezvědomí a jsem šťastný, že jsem vůbec naživ. Simulované havárie slouží výzkumu a analýza jejich výsledků pomáhá zachraňovat lidské životy. Tohle jsou nárazové zkoušky pasivní bezpečnosti. Je to obor, který se dotýká každého, kdo se alespoň jednou posadí do automobilu. Je snadné zjistit, jaké síly při běžné automobilové havárii působí a jak kruté jsou následky havárie pro lidské tělo. Jako lékař vám musím říct, že na mě hodně zapůsobilo, když jsem jednou poznal, k čemu při automobilové havárii dochází a viděl, čemu jsou lidé v autech vystaveni. Za 12 let služby na jednotce intenzivní péče poznal doktor Ricardo Martinez mnohokrát, jak hrůzné následky mohou mít skutečné havárie. Doktor Martinez je nyní v USA šéfem státního úřadu pro bezpečnost silničního provozu ve Washingtonu. Nejdůležitější je, aby lidé pochopili, k jak prudkému nárazu dochází. Když kosmonauti letí na měsíc, při startu kosmické lodi na ně může působit zrychlení 3G, což vyvolá účinek síly rovnající se trojnásobku jejich tělesné váhy. Při automobilové nehodě je to až 100G během zpoždění 1/10 vteřiny. Je to velmi silný náraz. Z fyzikálního zákonu vyplývá, že těleso v pohybu má tendenci se setrvačně pohybovat stále dál, dokud na něj nezapůsobí opačná síla. Takže pokud nemáte zapnutý bezpečnostní pás, narazíte na přední sklo původní rychlostí automobilu. Nárazové zkoušky pasivní bezpečnosti se tedy dělají proto, abychom vyřešili, jak tyto síly vyvolané prudkým nárazem v autě přežít. Mezi členy mnoha týmů pracuje celá řada vědců z nejrůznějších vědních oborů. Všichni si stanovili jeden společný cíl – dosáhnout toho, abychom při havárii zůstali naživi. Počínaje výzkumnými týmy v Evropě až po testovací laboratoře v Japonsku jsou automobily podrobovány nárazovým zkouškám pasivní bezpečnosti z celé řady důvodů. Aby odborníci přesně určili, jak a proč dochází při havárii ke zranění cestujících, aby zjistili, jaké konstrukční novinky mohou zvýšit naši naději, že nehodu přežijeme, a také, aby se přesvědčili, že automobily splňují bezpečnostní normy stanovené zákonem. Testováním vozů v uměle vytvořených podmínkách vnášejí zkušební technici a inženýři do tohoto problému výsledky vědecké analýzy. Testy se provádějí od nárazů při nízkých rychlostech, například při zkouškách odolnosti nárazníků, až po ty nejošklivější čelnice. Zdá se, že k autohaváriím docházelo hned, jakmile první automobily začaly sjíždět z montážních linek. Na začátku tohoto století se naše okouzlení automobilismem a kaskadérskými kousky umocňovalo. Napínavá podívaná naplňovala stadiony s vědavými fanoušky. Od havárie je vždy těžké odtrhnout oči.
Oficiální nárazové zkoušky pasivní bezpečnosti se začaly provádět v automobilce General Motors v roce 1924. První pokusy byly primitivní. Členové výzkumných týmů zjišťovali, co se rozbilo a co ne. Tým, který zkoušky prováděl, zajímal více poškozený plech než řidič. Automobily byly čím dál rychlejší a větší, a tak autohavárie měly za následek větší počet zranění a smrtelných nehod. Od roku 1920 do roku 1965 se počet těchto tragických případů více než zdvojnásobil. V roce 1965 odhalil Ralph Nader vydáním své publikace s názvem V nebezpečí při každé rychlosti neutěšený stav bezpečnosti amerických automobilů. Volání veřejnosti po nápravě vedlo k tomu, že se touto otázkou začal zabývat Kongres. V roce 1966 začaly platit dosud nejpřísnější zákony o bezpečnosti automobilů v dějinách země. Automobilky kdysi tvrdili, že se dá prodávat tvar a elegance, ale ne bezpečnost. Dnes v televizi vidíte, že se propagují airbagy, brzdové systémy, antiblokace nebo dětské sedačky. Takže způsob myšlení se změnil. Zatímco aktivisté jako Nader pomáhali změnit náš způsob myšlení, odborníci zabývající se nárazovými zkouškami pasivní bezpečnosti změnili to, co už se vědělo testováním nových bezpečnostních prvků. První v praxi použitelné airbagy byly zkoušeny při testech v roce 71. Někdy i živými odvážlivci. Tento zkušební technik najel do pevné zdi rychlostí 27 km v hodině. Kdyby to nefungovalo, měl bych na hlavě místo klobouku palubní desku. Výrobci automobilů ve svých vlastních zkušebnách uskuteční každým rokem asi 400 až 500 nárazových zkoušek. Jedinou ze 6 zkušeben ve Spojených státech, která provádí nezávislé testování, je Institut pro bezpečnost silničního provozu v Arlingtonu ve státě Virginia. Vozy, které vjedou do tohoto autosalonu, se odtud už nikdy nedostanou. Pokaždé, když k nám přijede skupina návštěvníků, kteří nikdy předtím crash test neviděli, vždycky je překvapí a ohromí, jak ničivé jsou účinky nárazu. A myslím si, že tenhle zážitek je pro lidi poučením, protože uvažují v měřítku takového způsobu jízdy, jakým normálně sami jezdí, tedy přibližně rychlostí 90 až 100 km v hodině. A přitom náraz při rychlosti 65 km v hodině představuje už velmi vážnou nebezpečnou nehodu. Téhle zkoušce pasivní bezpečnosti se říká přesazený čelní náraz, při níž pouze 40% vozu prudce narazí do deformovatelné bariéry rychlostí 64 km v hodině. Domníváme se, že z nehod při této rychlosti by lidé měli vyváznout bez vážnějších zranění. Nejen pouze přežít, ale vyváznout bez následků. Inženýrka Kristýna Morisová se právě zabývá simulací velmi časté nehody. K haváriím v rychlosti 65 km v hodině dochází velmi často a víme, že značný počet těchto střetů probíhá způsobem řidič proti řidiči, tedy vozy do sebe narazí tou stranou, kde je sedadlo šoféra, když si jeden z nich dovolí přejet plnou čáru. Technici se nyní chystají zjistit, jak se v této časté situaci bude chovat luxusní vůz. Ve chvíli, kdy tento Lexus LS vyjíždí dovnitř, má cenu více než 50 000 amerických dolarů. Za chvíli bude hromádkou drahého šrotu. Teď zkoušíme drahé vozy, protože se dá očekávat, že jsou tím nejmodernějším, co je v současné době k mání. A my bychom rádi viděli, jestli to všechno jsou skutečně špičková auta. Automobil narazí na masivní 160 tun vážící blok oceli. Tento blok je posunován na tenkém vzduchovém polštáři přesně k místu kolize. Náraz zachytí deformovatelná bariéra hliníkových voštin, která bude reagovat přesně tak, jak by při srážce reagoval jiný vůz. Na místě řidiče sedí zkušební figurína. Je opatřena senzory, které změří náraz do nejmenších podrobností. Údaje odpovídající celé řadě kritérií pak budou analyzovány, aby bylo možné přesně určit, jaký účinek by měla tato havárie na skutečného řidiče. Zatímco špičková elektronika zaznamenává, jak velké síly při nárazu vznikají, barevný make-up přesně ukáže místa, do kterých figurína narazí. Hlavu figuríny natřeme barvou, takže budeme přesně vědět, kde se ponoří do airbagu. Vůz je připojen k pojezdové dráze zabudované v podlaze takzvanou bruslí. Toto zařízení poháněné stlačeným dusíkem vrhne automobil proti bariéře přesně rychlostí 65 km v hodině.
7 vysokorychlostních elektronických kamer nastavených tak, aby zachytili tuto srážku rychlostí 500 oken za sekundu, je zaostřeno na místo nárazu. Dříve než technici dají povel ke startu, procházejí si pečlivě obsáhlý kontrolní seznam. Zkušební tým bude mít jen jediný pokus, jedinou možnost. První, co techniky zajímá, je, nakolik odolal vnitřní prostor. Na první pohled si tohle vozidlo vedlo dobře. Poškozena je hlavně přední část, což je přesně to, co chceme. Nárazová zóna by měla absorbovat většinu energie, která při srážce vzniká. První pohled na kritéria vypovídající o případném poranění hlavy figuríny napovídá, že při havárii by řidič ve vraku tohoto vozu dopadl dobře. Jak to vypadá, Kristýno? Všechny hodnoty jsou velmi nízké. Všechna čísla pro hlavu figuríny jsou pod prahem zranění. Takže se zdá, že je to dobrý výsledek. Nejsou naměřena žádná případná poranění, což je přesně to, v co vždycky doufáme. Skončí v testu s dobrým hodnocením. V téhle třídě ovšem očekáváme, že si všechny vozy povedou dobře. Za $50 000 už budete chtít, aby si váš vůz vedl dobře. A právě to chceme zjistit. Za takové peníze si nebudete kupovat vůz, který nic nevydrží. Ale pro tým techniků provádějící nárazové zkoušky tím práce zdaleka nekončí. Záznam bude nyní analyzován okénko po okénku. Každou druhou tisícinu vteřiny máme jedno okno záznamu. Ten film podrobně analyzuji, abych viděla, s čím přesně hlava figuríny přišla do kontaktu a kde a jak se figurína pohybovala v interiéru vozidla během srážky. Přesná měření ukážou, o kolik se sloupek volantu, přístrojová deska a pedálová podlaha, tedy prostor, kde jsou umístěny pedály, posunuly zpět do kabiny. Údaje naměřené na figuríně budou rovněž analyzovány, aby se ukázalo, jak vážná zranění by utrpěl opravdový řidič. Potěšující je, když člověk ví, že neshromažďujeme tahle data v nějakém vzduchoprázdnu. To, co děláme, má přímý vztah například k tomu, jaké konstrukční změny by mohly být očekávány. Každá zkouška přivádí skupinu profesionálů o krok dál při hledání dalších bezpečnostních prvků, které by mohly zvýšit vaši naději, že případnou havárii přežijete. Naším cílem je, aby stále více havárií skončilo bez smrtelných následků. Lidé pořád umírají a přitom by při dokonalejší konstrukci nemuseli. V další části se podíváme, jak by vám strašidelné havárie závodních vozů a malá černá skřínka mohly doslova zachránit krk. Diváci v Americe mají rádi havárie v nejvyšších rychlostech. Pro závodníky, jako je P.J. Jones, jsou nezbytnou součástí závodu. Pokud tu a tam nehavarujete, řekl bych, že nejezdíte dost ostře. Jones určitě jezdí na doraz a až příliš dobře ví, co taková havárie obnáší. Na sebe vlastně člověk ani moc nemyslí. A pak se to z ničeho nic semele a říkáte si, ne, tohle ne, to bude bolet. Víte, že to bude bolet, ale už se to nedá zastavit. A v té hrozně krátké chvíli vám proběhne hlavou spoustu myšlenek. Výsledkem těžké havárie jednoho známého jezdce, na níž dnes vzpomeneme, budou bezpečnější vozy pro všechny řidiče. Je červenec 1996. Jsme na betonovém oválu Michiganské závodní dráhy. Už ve druhém kole závodu na 500 mil skončí jeden z vozů na svodidle a v plamenech. Zpomalené záběry ukazují, jak se dostává zkušený bývalý pilot Formule 1 Emerson Fittipaldi do nezvládnutelného smyku v rychlosti 320 km/h. Při nárazu roztříštěný vůz okamžitě vzplane. Uvnitř těchto trosek, kovu a gumy je Fittipaldi stále ještě naživu. Ztratil jsem kontrolu a zadní část vozu mi ustřelila. Věděl jsem, že to bude zlé. Byla to rána, jako když vybuchne bomba. Náraz byl strašný.
A pak okamžitě, vlastně za několik minut, nevím přesně, jsem slyšel, jak kolem mě projíždějí další vozy a že já jsem pořád ještě na dráze. I když při téhle havárii ve vysoké rychlosti utrpěl Fittipaldi vážná zranění krční páteře, měl štěstí. Uzdravil se a za 6 měsíců byl opět zpátky. Jak je to možné? Proč nás stejným způsobem nemohou chránit naše auta? Možná, že mohou. Jednu z odpovědí nám poskytuje tahle malá černá skřínka, zařízení, které zachytí každý detail srážky. Černá skřínka zaznamenává průběh havárie, je klíčem k revoluční výzkumné metodě v oblasti nárazových zkoušek. Neurochirurg dr. Stephen Olvy je poradcem pro toto jedinečné studium havárií, s ním začala automobilka General Motors a o něco později také Ford. Montujeme do vozů zařízení, které zaznamenávají průběh havárie, abychom změřili síly, které při srážce působí ze všech směrů. Jsou velmi podobná černým skřínkám v letadlech, s tím rozdílem, že my měříme úhly a síly nárazu. Tímto zařízením pro záznam události je vybaven každý vůz na tomto závodním okruhu. Skřínka je umístěna pod sedačkou, takže zaznamená přesně to, co řidič zažije. Funguje to takhle. V okamžiku srážky zachytí skřínka směr síly nárazu a co je nejdůležitější, zpomalení, čili jinými slovy, jak silný byl náraz. Ve chvíli, kdy Fittipaldi havaroval, působila na něj podle odhadu vědců síla 100 G. To znamená, že na zlomek vteřiny mu tělo přimáčkl velký nákladní vůz. Přežil téměř dvojnásobnou sílu, než jakou podle vědců člověk může přežít. Údaje z černé skřínky budou použity pro rekonstrukci jeho ošklivé havárie. Tentokrát však bude za volantem sedět jiný řidič. Tady ve zkušební laboratoři automobilky General Motors jsou údaje z černé skřínky využívány k testům na nárazových saních. Ty jsou zkonstruovány tak, aby přesně simulovaly situaci, kterou prožije za volantem pilot na závodní dráze. Tento test s nárazovými saněmi rekonstruuje náraz ze zadu, podobný tomu, který utrpěl Fittipaldi. Při nárazu se hlava a tělo zaboří do sedadla. Náraz figurině zlomil 3 krční obratle, tedy způsobil zranění, po němž mohl Fittipaldi zůstat ochrnutý nebo zemřít. Když jsme analyzovali jeho havárii, uvědomili jsme si, že mezi temenem hlavy a rameny je prohlubeň. A právě to způsobilo zlomeninu, kterou utrpěl. Rekonstrukcí a analýzou Fittipaldiho havárie dr. Olvy a jeho tým zjišťují, že riziko vážného zranění by bylo možné podstatně snížit novou konstrukcí čalounění sedadla, zabezpečující krční oblast. Homestead, Florida. Jarní trénink na závody americké série kart. Dnes budou úpravy kokpitu podrobeny té nejtěžší zkoušce. Dokáže nové čalounění sedadla skutečně zabránit zlomenině krční páteře? Jeden z jezdců si to záhy nechtěně ověří. Doktor Olvy a jeho lékařský tým jsou jako vždy připraveni zasáhnout při jakékoliv nehodě. Mark Blundell náhle dostává smyk a naráží na zeď zadní částí vozu. Jeho havárie, zachycená kamerami bezpečnostní služby závodiště, je téměř totožná s případem Brazilce Fittipaldiho před 6 měsíci. Tým zdravotníků, obávající se nejhoršího, fixuje Blundella na speciální pevnou podložku a spěchá záchranným vrtulníkem do nemocnice. Rozsah jeho zranění stanoví celá série lékařských vyšetření. Hned druhý den je však Blundell opět na závodišti. Jsem tady zpět během 24 hodin od té nehody a cítím se celkem dobře.
Řekl bych, že ta sedačka je perfektní a myslím si, že technici odvedli fantastickou práci. Vylepšený prostor kokpitu, který je výsledkem výzkumu pomocí černé skřínky, tak zabránil dalšímu vážnému poranění páteře. Důvodem, proč jezdec vyvázl bez zranění, je, že mezi hlavu a opěrku za krkem i zády, ale i za sedadlo byl vložen deformovatelný materiál. Čalounění sedadla, které téměř jistě Blundella zachránilo, je nový bezpečnostní prvek, jenž se zrodil v důsledku téměř tragické nehody. Závodní týmy by ovšem raději vylepšovali konstrukci svých vozů ještě dříve, než k havárii vůbec dojde. Když chtělo vedení FIA prosadit konstrukci bezpečnějších vozů pro Formuli 1, obrátili se jeho členové na Evropskou výzkumnou asociaci automobilového průmyslu MIRA. Její technici nejprve podrobili řadě testů běžný kokpit závodního vozu s figurínou za volantem na nárazových saních. S využitím výsledků byl posléze vytvořen nový počítačový model. Koncepce konstrukce kokpitu se testují a dále vylepšují pomocí počítačových simulací. Konstruktéři brzy zjišťují, že vážným zraněním lze předejít zvýšením a zesílením stěn kokpitu. Nakonec je na testovacích saních vyzkoušen prototyp zdokonaleného kokpitu. Poznatky získané z havárií závodních vozů budou využity také u osobních automobilů. Výzkum pomocí černé skřínky ukazuje, jak zaplnění prostoru v opěrkách hlavy může snížit poranění krku a páteře také u řidičů, kteří havarují na dálnici. A tatáž technologie použitá při konstrukci čalounění sedadla v kokpitu je testována ve vozech pro běžné odběratele. Cestující bude chránit stále větší škála materiálů a konstrukcí pohlcujících energii nárazu. Analýza každé havárie může vést k novým poznatkům. Budeme z nich těžit dál, pokud se velké mezinárodní organizace, jako v tomto případě, dohodnou a specialisté jako doktor Olvy i výhlasné automobilky budou dál pokračovat ve výzkumu. My bychom samozřejmě rádi jednou konstatovali, že je možné v rychlosti 370-380 km/h narazit do betonové zdi a vyváznout se zdravou kůží. A nyní se pojďme projet s inteligentními figurínami při crash testech. Jsou vystavovány čelním srážkám. Pokoušejí se je rozmačkat nárazy z boku. Drtí je. Porážejí a způsobují jim mnohočetná zranění. Zasazují tvrdé rány. To vše lze provádět s pomocníky, kterým bezpečnostní technici říkají antropomorfická testovací zařízení, neboli anglickou zkratkou ATD. My ostatní je prostě známe jako zkušební figury. Figuríny jsou tou nejdůležitější součástí nárazových zkoušek pasivní bezpečnosti, protože při nich zastupují nás, obyčejné smrtelníky, jejichž těla nemohou odolat drtivým nárazům při autohaváriích. Typická automobilová nehoda. Při rychlosti 50 km/h v přímém směru. Vůz v prudce zastaví. Když ale nejste připoutáni, pokračujete dál v pohybu, dokud nedojde k nárazu. Často nejprve narazíte koleny na přístrojovou desku, čímž se vytváří tlak na stehenní kosti. Můžete utrpět jejich zlomeniny nebo si přivodit frakturu pánve. Břicho se zastaví o volant a hruď vám to přimačkne na sloupek řízení. Hlavou narazíte buď na horní část volantu, anebo přímo do čelního skla. Problém, s ním se technici musí vypořádat, je, že figuríny používané při zkouškách pasivní bezpečnosti musí být jako živé a citlivé. A přesto dostatečně pevné, aby přežili srážku při těžké havárii. Prvními figurínami používanými při testování byli primitivní panáci. Podle inženýra automobilky General Motors Toma Terryho poskytovali jen málo informací. Všechny části těla takové figuríny měly zhruba tu správnou velikost a tvar průměrné mužské postavy a tak vznikla první, řekl bych, normalizovaná zkušební figura. Když ale byla vystavena působení různých sil, zdaleka nereagovala jako tělo člověka. Figuríny musely ještě nabít biomechanicky věrnější podoby. Jako figuríny představující dětské pasažéry nemohli technici použít nic lepšího než panenky na hraní. Jejich schopnost zaznamenávat použitelné údaje byla pochopitelně mizivá.
až vláda Spojených států v roce 1966 nařídila zákonem povinné testování bezpečnosti automobilů a vývoj figurín se rozjel naplno. Problémy se získáváním údajů vyřešila nová generace testovacích figurín. Toto je hybridní figurína 3. generace, je opatřena senzory pro měření sil, které způsobují při automobilové havárii nejrůznější zranění. Měřiče zrychlení, akcelerometry v hlavě figuríny zaznamenávají síly přetížení v okamžiku nárazu na nějaký objekt. Senzory v hrudi registrují nárazy, které mohou zlámat člověku žebra. Hybrid 3 dokáže provést 48 různých měření mnohokrát za vteřinu. Tyto údaje se stávají takzvanými kritérii zranění. Umožňují členům výzkumného týmu předvídat, jaký druh zranění by při téže havárii utrpěl člověk. Informace však nejsou nikterak levné. Plně osazená hybridní figurína 3. generace může stát více než $100 000. Vyrábějí se v nejrůznějších parametrech. Hybridní figuríny 3. generace představují jakousi kompletní rodinu od malých batolat až po urostlé fotbalové zadáky. Existuje dokonce i figurína simulující těhotnou ženu s gumovou vložkou, která nahrazuje 7měsíční plod. I ta obsahuje malinký senzor, který zaznamenává údaje o nárazu. Mohou nám někdy připadat natolik živé, že nám to až nahání hrůzu, ale ani ta nejdůmyslnější figurína není člověk. A tak je někdy třeba crash testy provádět se skutečným subjektem, lidskými těly, mrtvolami věnovanými vědeckým účelům. Tohle jsou skutečná mrtvá těla používaná při testech. Vědci je používají proto, aby získali údaje, které figuríny poskytnout nemohou. Informace o poraněních skutečné svaloviny, kostí a tělesných orgánů. Ve chvíli, kdy volant proniká do břicha, čidla implantovaná do tohoto mrtvého těla měří náraz, aby bylo možné určit, jak a v jakých rychlostech se tělo deformuje. Náraz na čelní sklo způsobuje frakturu lebky. Může nám to připadat neetické, ale zkoušky s mrtvými těly poskytují informace, které nakonec budou zachraňovat lidské životy. Testy s lidskými těly jsou nesmírně důležité, protože zatímco konstrukce vozidel se rychle vyvíjejí, naše tělesné schránky zůstávají stejné. Lidé se nemění spolu s novými modely aut. Kdybych testoval někoho před pár lety a dnes, znovu bych dostal v podstatě tytéž výsledky. Doktor Rolf Eppinger má s analýzou lidských zranění 25leté zkušenosti. Důvodem, proč dále pokračujeme ve výzkumu s mrtvými těly, jsou měnící se podmínky prostředí samotného nárazu spolu s tím, jak se ve vozidlech začínají používat modernější materiály. A je to komplexní výzkum a doplňuje naše základní znalosti vzniku zranění. Ale mrtvá lidská těla nelze použít vícekrát a jejich nedostatek, a tak vědci využívají údaje z jejich deformací právě pro vývoj ATD příští generace, figurín, které ještě více připomínají skutečné lidské tělo. Na scénu přichází Thor, nejnovější figurína vyvinutá státním úřadem pro bezpečnost silničního provozu. Thora považujeme za stělesnění té nejlepší technologie, kterou dnes máme. Project manager Mark Hafner is Thor's proud father. Netvrdíme, že je to dokonalé zařízení, ale domníváme se, že jsme dosáhli velkého pokroku. Má rozsah pohyblivosti skoro jako skutečný člověk, lepší krk a pružnou páteř. Thorova ramena jsou díky konstrukci klíční kosti realističtější. Figurína nyní poprvé reaguje na různé překážky stejným způsobem jako člověk. Navzdory svému jménu je Thor citlivý chlapík. Je první figurínou, jejíž senzory umístěné v žaludku přesně zaznamenávají zranění, která by utrpěl člověk v oblasti břišní dutiny. Zdokonalená čidla v anatomicky odpovídající hrudi registrují nárazy na hrudní koš. Konstruktéři, kteří stvořili Thora, berou teď prototyp svého robota obsahujícího tu nejmodernější techniku na výlet do Japonska. Jejich cílem je v úzké spolupráci s asijskými odborníky dosáhnout toho, aby se Thor stal prvním mezinárodním standardem pro figuríny používané při nárazových zkouškách pasivní bezpečnosti. Výzkumné skupiny v různých částech světa dosud nemohly efektivním způsobem sdílet nashromážděné údaje, protože každá země používá své vlastní systémy pro vyhodnocování testů.
Pokud se TOR stane mezinárodním standardem, dokážou vědci lépe měřit a vyhodnocovat nové bezpečnostní prvky vyvinuté v různých laboratořích. V budoucnosti se změní i sama podstata nárazových zkoušek, neboť používané figuriny se zdigitalizují. Špičkové počítačové programy už dnes analyzují virtuální havárie na místo skutečných. Počítače umožní technikům předvídat poranění nejdůležitějšího orgánu lidského těla, mozku. Ale úloha Oscarů zdaleka ještě nekončí. Kdo ví, co přinese budoucnost. Myslím, že tyhle figuríny tu s námi ještě nějakou dobu zůstanou. Řidiči jim mohou být vděční za mnohé. Nové prvky konstrukce zachraňující lidské životy, které občas přijímáme jako samozřejmost, byly vyvinuty právě díky těmto pomocníkům. Dnes už se vyrábějí vrstvená čelní skla, takže je tam umělá hmota, která povolí, když do ní udeříte hlavou, a tak vám její pohyb zpomalí. Máme tu polstrované palubní desky, zasunovací sloupek volantu, už z měkkého materiálu. Je to náročná práce, ale někdo ji dělat musí. Tihle úžasní roboti snášejí plné účinky havárií, abychom je, doufejme, nemuseli zažít my. A nyní se podíváme, jak průkopníci nárazových zkoušek pasivní bezpečnosti proměňují nebezpečí číhající podél silnic v nové prvky zachraňující lidské životy. Auta a figuríny nejsou jedinými předměty nárazových testů. Výzkumníci testují také překážky, do nichž automobily narážejí. Při havárii pochopitelně rozhodují o vážnosti následků. I tak běžná překážka, jakou je poštovní schránka, může být při srážce smrtícím objektem. V Texaském institutu dopravy technici vymýšleli řešení, která mají zmírnit následky tvrdých nárazů při vážných haváriích. Jedním z jejich prvořadých vynálezů je deformovatelná betonová bariéra, která někdy lemuje dálnice. Když automobil narazí do betonu, rozpadne se tento materiál v jemný prach a pohltí přitom většinu energie nárazu. Cestující v tomto automobilu by vyvázli bez vážného zranění. Tato nárazová zkouška pasivní bezpečnosti ukazuje, jak nebezpečná může být obyčejná dopravní značka. Tahle konstrukce, umožňující, aby se sloupek ulomil, znamená obrovský rozdíl. V Texasu přišli také na to, jak docílit, aby byla bezpečnější i tato nešťastná poštovní schránka. Zkoušky dokazují, že upravený stojan může řidiče ochránit. Tyto nové prvky v testování bariér a svodidel jsou výsledkem mnoha let výzkumné práce. K prvním převratným objevům došlo v Kalifornii v době, kdy byly dálnice této světové velmoci automobilismu ještě v plenkách. Počátkem 50. let zahájilo kalifornské ministerstvo dopravy Caltrans první důkladné zkoušky svodidel lemující silnice. Tato svodidla měla zabránit vozidlům v přejetí dělícího pásu mezi oběma směry a tedy tragickým čelním srážkám. Tyto zkoušky však ukázaly, že bariéry, které byly považovány za postačující, byly ve skutečnosti katastrofálním řešením. Měli jsme řadu příkladů, kdy vozidlo tuto bariéru po nárazu přeletělo a na druhé straně se několikrát převrátilo. To je velmi zlé řešení, které nikoho neochrání.
Richard Peter pracuje na ministerstvu už přes 20 let. Dobře ví, co se může stát, když určitá konstrukce nefunguje, jak má. Bariéra oddělující obě poloviny vozovky ani tomuto školnímu autobusu ve vydětí z dráhy nezabránila. Brzy bylo jasné, že tato svodidla staré konstrukce mají za následek, že se vozidla převracejí na bok a přestávají být ovladatelná. Ministerstvo si vytklo za cíl vybudovat lepší bariéru, takovou, která po nárazu udrží vůz v jeho vlastním jízdním pruhu. Několik prvních zkoušek proběhlo dokonce s živým řidičem. V roce 1953 přišel amatérský automobilový závodní jezdec Kes Kessinger s myšlenkou testovat obrubníky, ale pouze za předpokladu, že bude moci přitom sedět v autě. Kolikrát jsem si všiml těch šmouch na hranách obrubníků či bocích jiných bariér a vždycky jsem si říkal, co se řidiči toho vozu po takovém dotyku asi přihodí. Při průměrné rychlosti 34 km v hodině je taková kolize překvapivě ničivá. Je to, jako by někdo vzal fotbalový míč, praštil vás s ním do prsou a řekl vám, abyste utíkali. Nemůžete prostě popadnout dech. Kesse, který takových testů okusil na vlastní kůži 150, teď vystřídal náhradník. Potřeba testovat při vyšší rychlosti ho donutila předat klíčky figuríně. Tak, tohle mě teď zastoupí. Ale Kessova snaha se technikům Caltransů náramně vyplatila. Začali budovat a zkoušet. V roce 1961 se používaly jako testovací vozidla pro vysoké rychlosti vyřazené policejní vozy. Velká palivová nádrž byla odstraněna a v autě byla ponechána jen minimální zásoba paliva pro jeden test. Ovládání plynu ve vozidle bylo pevně nastaveno na maximální výkon. Na rozjezdové dráze starého letiště roztlačil jiný automobil testovací vůz už s běžícím motorem a uvedl jej do pohybu. Těžký sedan zrychlující až na 135 km v hodině se řítil přímo na betonovou bariéru oddělující dvě poloviny vozovky. Energie srážky byla tak obrovská, že síly vzniklé při nárazu katapultovaly hlavu figuriny ven z auta. A tak ke konci 60. let došlo díky těmto zkouškám k zásadnímu vylepšení bariér oddělujících obě poloviny vozovky, které vozidla znovu nasměrují zpět do svého proudu. Tato bariéra nejenže zabrání tomu, aby vozidlo přejelo střední dělící pás, ale také zmírňuje náraz, kterému je vystaven řidič. Pneumatika vozu, která narazí nejdřív, se jemně sveze po bariéře. Na svodidlo nenajedete a nemusíte si ani poškodit automobil. Začátkem 70. let prováděl Caltrans pokusy s bariérami vyplněnými podajným materiálem. Zjistilo se přitom, že sudy z umělé hmoty naplněné pískem nebo vodou dokážou stlumit drtivý náraz při čelní srážce. Běžné sloupy veřejného osvětlení byly při čelním nárazu nemilosrdné. Ale konstrukce umožňující vylomení sloupu překážku uvolní a odhodí nahoru, jakmile do ní vozidlo narazí. Ze všeho, do čeho můžete podél silnice narazit, vám doporučuji pouze tento sloup osvětlení. Je zkonstruován tak, aby povolil a byl odhozen nahoru ve chvíli, kdy do něj vaše auto najede. Takže moc škody vám ani nenadělá. Práce však nikdy nekončí. Technici bariéry neustále testují a znovu vylepšují. Tahle zesílená betonová bariéra je dostatečně velká, aby zastavila dodávku nebo malý nákladní automobil. Zabrání čelním srážkám v protisměru. Pokud do ní narazíte, měla by vám tahle bariéra zachránit život.
Když vidíme, že nějaká bariéra, kterou jsme testovali, skutečně lemuje silnici, máme z toho opravdu dobrý pocit. Nárazové zkoušky svodidel pomáhají omezit nebezpečí podél silnic. I když silniční inženýři nemohou zabránit tomu, aby k haváriím docházelo, neustále hledají různé způsoby, jak jejich následky zmírnit. V další části uvidíme, jak se vyhodnocují nejrůznější havárie. Technici provádějící nárazové zkoušky pasivní bezpečnosti deformují automobily v předem stanovených podmínkách. Pokaždé mohou přesně říci, co se stane. Ale v praxi se havárie kontrolovat nedají. Tyhle záběry jasně zachycují, jak to probíhá. Jen málo skutečných nehod však může zachytit kamera. V tomto případě přejel autobus přes střední dělící pás. V dalším případě zahynula celá rodina, když do jejich zaparkovaného automobilu narazil jiný řidič. Někdo však musel určit příčiny těchto tragédií. Také v Kalifornii se jimi zabývají vyšetřovatelé, specialisté. Když pátráte po příčinách těchto neštěstí, vytváříte z chaosu určitý řád. Zase to všechno rozebíráte a znovu skládáte dohromady. Je to skoro jako když vezmete hlavolam do ruky a rozsypete jednotlivé kousky po celém pokoji. Pak ty kousíčky jeden po druhém sbíráte a znovu to všechno dáváte dokupy. Seržant Paul Golonsky a policista Craig Root jsou členy jedné skupiny kalifornské silniční hlídkové služby. 90% havárií je způsobeno lidskou chybou, ale nelze vyloučit ani technickou závadu, stav vozovky a dokonce ani něčí úmysl. Tajemství toho, co se stalo nebo kdo nehodu zavinil, začínají řešit tím, že se prostor nehody prozkoumá úplně stejně jako místo každého jiného trestného činu. V tomto případě byla dodávka rozdrcena automobilem plným štěrku. Vůz byl zcela zničen požárem a při nehodě zahynuli 3 lidé. Každý pravděpodobně reaguje úplně stejně, když poprvé přijede na místo takové nehody. Většinou se otřásá hrůzou. Nejprve se označuje poloha každého vozidla barvou. Stovky fotografií zachytí každý detail. Vyhodnocují se stopy nehody zanechané na vozovce. Délka brzdné dráhy napoví mnohé o rychlostech. V některých případech kousek kovu nebo malý úlomek koncového světla poskytne důkaz o tom, že se na nehodě podílel řidič dalšího automobilu, který z místa nehody ujel. Ve chvíli, kdy se vyšetřování už protahuje do pozdních večerních hodin, se dá analyzovat také poloha řadící páky nákladního automobilu. Ta by mohla upřesnit rychlost tohoto vozidla. Přesné souřadnice vozidel a každý kousíček důkazů, které byly nalezeny, jsou snímány geodetickým laserovým přístrojem. Tyto údaje jsou vloženy do počítače, který vytvoří grafický plánek celého místa nehody. Výpovědi svědků naznačují, že tento osudný řetěz událostí spustil řidič, který z místa nehody ujel. Z vyšetřování nehody se stal případ zabití. Vyšetřováním jsme zjistili, že se na té srážce podílelo vpředu jedoucí vozidlo, které nakonec na místě nehody nezůstalo. Jeden z typů, které vyšetřovatelé dostali, je nakonec přivede k pojišťovacímu podvodu a podezřelému, který úmyslně havárii zavinil tím, že příliš prudce zabrzdil před vozidlem s návěsem. Podezřelý řidič ujel, ale zanechal přitom stopy svého vozu na předním nárazníku nákladního automobilu. Vůz podezřelého řidiče se nikdy nenašel. Golonsky ale změřil kly nárazníku předpokládaného typu auta a porovnal je se stopami, které zůstaly na masce náklaďáku. Byly naprosto stejné. Tato stopa na nárazníku je jediným fyzickým důkazem, ale vyšetřovatelé věří, že při soudním jednání obstojí. Hlášení vyšetřovatelů by mohlo vést k jistému obvinění. Je to pocit, který stojí za to.
Když dokážete objasnit, proč k celému tomu masakru došlo a nakonec také určitým způsobem možná pomůžete tomu, aby se něco podobného už neopakovalo. Týmy odborníků provádějící nárazové zkoušky pasivní bezpečnosti uplatňují při své práci vědeckou analýzu, aby odhalili, jak dochází při haváriích ke zraněním, aby objevili nové materiály, které mohou zachránit život, anebo dokonce odhalit trestný čin. Všechno se zdokonaluje. Zlepšily se technické postupy při provádění nárazových zkoušek, zlepšily se možnosti pro jejich analýzu, takže si myslím, že teď skutečně přichází doba, kdy můžeme postupovat ještě rychleji a vyrábět stále bezpečnější automobily. Jednou z cest, jakými se dosahuje toho, aby automobily byly bezpečnější, je simulace nárazových zkoušek na počítači. Členové výzkumného týmu ze státní laboratoři v Oak Ridge ve státě Tennessee rozebrali jeden rodinný vůz, aby zvážili a změřili každou součástku a vložili takto získaná data do svého superpočítače. Tyto simulované havárie nejenže dokazují, o kolik je snazší rozbíjet čísla na počítači, než drtit skutečný plech při crash testu, ale pomohou také při vývoji mnohem bezpečnějších automobilů. Díky lidem z výzkumných laboratoří, kteří provádějí nárazové zkoušky pasivní bezpečnosti, máte stále větší naději, že odejdete po svých, pokud se něco podobného někde přihodí i vám. České znění ve spolupráci s Film Export Home Video připravila tvůrčí skupina Petra Zvoníčka, dramaturg Dušan Jurčík. Dále spolupracovali Slavomír Baběrat, Tomáš Lébr, Patrik Fischer, Richard Honzovič, Jiří Zabřel, Lorna Vančurová, Kamil Příhoda, Lenka Jeníčková, Michal Řezníček, František Seidl. Film Export Home Video a Česká televize 1998.